Na tiskové konferenci první v Kápříbram s trenérem Romanem Nádvorníkem, klasické hodnocení, pak prostor na vaše dotazy. Romane, máte slovo. Dobrý den. Tak jsme věděli, jak těžký zápas nás bude čekat. A pro nás, že je to asi ten klíčový zápas k tomu, aby jsme se posunuli těm mužstvům před náma. Bohužel to bylo na nás trošičku je první poločas, kdy jsme měli svázané nohy a nehráli jsme tak, jak bychom si představovali, ani to naše nasazení nebylo optimální. V poločasu jsme si něco řekli, přidali jsme větší agresivitu, větší nasazení a myslím si, že zaslouženě jsme dali góla. Pak jsme měli dalšího góla na noze Mingazovém, kde se ta hra mohla uklidnit úplně. To kdyby se povedlo, tak si myslím, že bylo po zápase v ten daný okamžik, bohužel jsme to nedali a museli jsme bojovat do poslední minuty a do poslední minuty to odpracovat a já musím hráčům za druhý poločas poděkovat za to, že uhráli jsme zádu nulu a nepustili jsme soupeře druhý poločas do golový šance, takže tady z toho hlediska určitě spokojenost. Ale je to teprve první krůček k tomu, aby jsme se posunuli na to 13. místo. Nás čekají dva obrovské těžké zápasy na Bohemce a s Opavou a ty ukážou, jestli na to máme, aby jsme se posunuli tam, nebo jestli budeme muset jít do té baráže. Děkuju. Tak prostor na otázky právě teď. Dobrý den, jako asi člověk neznal, není to pro vás trochu, ale varování to, že hráči se poločas hledají právě před tím klíčovým utkáním na Bohemce, že se s tím třeba nedokázali tak rychle srovnat. Tak většina těch hráčů to zažívá poprvé takovýhle ten obrovský tlak, který je, kde prostě už musí a už není krok na zpátek. My jsme samozřejmě na tom pracovali, snažili jsme se, aby měli tu hlavu nastavenou trošičku líp. Ale jak jsme viděli, tak nás to trošičku svazovalo ten první poločas. Ale i když nás to svazovalo, tak si nemyslím, že to bylo úplně špatný z naší strany. Jestli se nepletu, tak soupeř se dostal do jedné gólové šance a to bylo Wagnerem, kde jsme vyhlavičkovávali hlavičku, Roman Kvěry vyhlavičkovával asi půl metru před brankou čárou. A my jsme tam měli tři gólové šance po rozích a kdyby jsme měli takovou agresivitu jako ten druhý poločas, tak určitě jsme měli už dohrát jednu tu z těch standardních situací, kdy tam skákal třikrát balon po malým vápni soupeři a byla otázka jenom to tam dohrát. Takže nehráli jsme hezký fotbal, ale my hrajeme o život a tyhle ty zápasy asi nebudou tolik o kráse, ale budou o tom nasazení a o té bojovnosti. Tu musíme ještě přidat od prvních minut, jako jsme hráli tím poločas. Ještě nějaká otázka? Tak prosím. Když nebudu to řadný sport, souhlasí to vlastně s Kirkem rozdáte s Bohemkou na Ferofu o tom posledním místě na to baráží. Že třeba Franček třeba už může počítat s tím, že už jde do baráže s Karvinou taky. No, tak Karviná už má velkou ztrátu, že jo? To už jako to hratelný asi není, ale jaký máme dneska bodový rozdíl na Opavu? Dobrý na Bohemku na Opavu je to bod 5? 4 a 5. 5 bodů. 5 bodů na Opavu a hrajou se ještě 3 zápasy, to je 9 bodů a my hrajeme s Opavou. Takže já si myslím, že ty karty se ještě budou zamíchat, že Opava ještě někde musí něco uhrát. Může se tam ještě dostat. Samozřejmě na Bohemce, která je na 2 body, tak to je asi pro nás teď velice důležitý zápas, aby jsme tam neprohráli, aby jsme tam budovali jakýmkoliv způsobem. Jdeme do Opavy, aby jsme tam vyhráli, jsme na 2 body a jde se poslední kolo a může se stát cokoliv. Takže já si myslím, že ještě ani Opava z toho není venku a že my tři si to rozdáme o to 13. místo, Bohemka, Opava, my. V této souvislosti napadlo, co dělat s tím, aby to šlo i venku. Tak já jsem tak musíme nastavit si ty hlavy tak, aby jako jsme se nastavili v Teplicích, kde jsme věděli, že chceme budovat a odehráli jsme tam dobrý zápas s nulou a jedeme do Prahy, což já osobně říkám, že dneska Sparta, Slavie, Plzeň jsou takový tři mančafty, kde ty hráči mají dokázat a ukázat se a Bohemka to samý, je to v Praze, plno lidí, plno zajímavých manažerů, kde by se jim nechtěli oni ukázat a předvíc a posunout se někam dál v tom fotbale, než tady v těch zápasech, takže já věřím, že tahle ta motivace pro ně na té Bohemce, ta kulisa,
stadion, fanoušci a to, že jste v Praze, že tam ty manažeři jsou, tak že nám pomůže k tomu, aby jsme podali kvalitní výkon. Ještě nějaká otázka? Mám. Ne, tak děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.